Takže ahoj, já vás zdravím u hry Shakes and Fidget. Jmenuji se Pan ULP a dnes si ukážeme Shakea, jako co se tam dělá, ale to určitě všichni znáte. Mám 5 postav, 5. A co bych vám tak řekl? Byste prosím vás nehejtovali tohle video, protože je to můj první let's play. A třeba kdybyste mi napsali, co mám změnit a nějaký dobrý na nahrávání program, tak jo, nějaký dobrý program na nahrávání bych taky třeba chtěl poradit. A v podzemí jsem byl. Včera obchod, tady už jsem taky byl, tady nic není. Zbroj, na to taky nic není, jo. Takže si dáme hospodu. Nějakou na zlato, na goldy. Tak, máme hospodu. Odhlásíme se. A tady bych si to chtěl změnit. Tady bych si chtěl dát 10. Tak. Přihlásit se na 10. Jo, jinak v let's play budu dávat zatím jenom moje 2 nejlepší postavy a fakt bych potřeboval nějaký lepší program na nahrávání, protože to je hrozný. 1 mix matez 1. Heslo na hlas říkat nebudu. A už mi pokazil. Tak. Toto je moje nejlepší postava. Ty jsem dostal od kamaráda. A nějak let's play asi nebudu natáčet jenom sám. Bude se mnou natáčet asi ještě kamarád, teda jako když bude mít čas. Jinak na té předchozí postavě, co jsem tam měl, jsem měl jenom 2 piky. I když je toto lepší postava, tak tady měl jenom 1. A to jsem nevybral, vybral jsem se dobrého soupeře. Takže tady jenom tak něco. Šla nám tohle. Tak to je asi zatím pro dnešek všechno nějak. Ještě se podívám do zbrojí. Jestli něco dobrého. Inteligence. Jo, tady Subar. A na tom předchozím jsem byl kouzelník. Mák. Ano. Výdrž. To je síla. Co pak? Asi kouvím to tam. Zkusím to nám hodit. Jo, vezmu si toto. A to je teda asi fakt pro dnešek všechno. A když tak dejte odběr, jestli budete chtít. A napište mi něco pod video. Takže čau.